Krásné, dobré odpoledne, dámy a pánové, vítejte v Muzeu Vysočiny Jihlava. Dneska jsme to měli i s takovou malou rozcvičkou, to jsme vám udělali před Vánoci, abyste si zacvičili. Chtěli jsme vás pozvat sem nahoru, protože tady máme právě teď instalované Vánoce, což je prostor, který slouží edukačním účelům. Tady v téhleté místnosti vlastně celý prosinec probíhalo, nevím, asi 30, možná víc programů, chodili sem školy a naše kolegyně, edukátorka Alexandra jim tady vyprávěla o Vánocích, o vánočních tradicích a historii Vánoc a vším čím, co s tím souvisí. Například tamhle za vámi stojí taková strašidelná Lucie, to si vždycky trošku bojím. Tak to jsou takové ty vánoční zvyky a tradice. My se tady dneska scházíme na přednášce, která vlastně jednu z vánočních tradic taky tak trošku jako reflektuje a budeme si povídat o jednom z takových těch symbolů Vánoc. Ještě než se k tomu dostaneme, tak vás chci předem varovat, přednáška je nahrávaná, takže vidět nebudete, ale pokud si nakonec budeme povídat, tak budete slyšet. Ten záznam pak bude zveřejněný. Ale pokud se neprojevíte nějak, tak vůbec to nezjistíte, že na tom záznamu jste. Přednášku spolupořádá Muzeum Vysočiny Jihlava, Jihlavská astronomická společnost a také pobočka Vysočina České astronomické společnosti. Tak, dneska se tady teda scházíme spolu s takovým tématem, které je možná takové trošku neobvyklé a já úplně přesně nevím, s jakými očekáváními přicházíte. V každém případě jsem si jistý, že odejdete zklamaní. Protože jestli čekáte, že se dozvíte jako nějakou pointu, tak se ji nedozvíte. Žádná není. My budeme pouze hledat, stopovat a přemýšlet a budeme si říkat, co by možná mohlo, a budeme si říkat, co by pravděpodobně možné být nemohlo. My si budeme povídat o betlémské hvězdě. Je to jeden z takových těch symbolů Vánoc, který je jako docela důležitý, stal se jedním z takových těch až dneska dominantních symbolů, protože například my tady máme Betlém, jeden je tady, druhý je tamhle, třetí je tamhle za rohem, to je takový disco Betlém, ale všude tu hvězdu najdete. Jo, to je prostě s těmi některými nejdůležitějšími postavami, které v tom Betlémě vždycky vystupují, tak tam je i ten symbol hvězdy. Já bych vás hned na začátek ještě chtěl poprosit o jeden takový ústupek bokem. Ono se to dneska bude poměrně hodně týkat náboženství. Tomu se nedá vyhnout, protože je to téma, které s tím velice úzce souvisí. Ale chtěl bych vás moc poprosit, ať už jste věřící, anebo ateisté, pojďme to teď neřešit. Jo? Zkusme do toho nepromítat ten rozměr víry, nebo ten duchovní rozměr. Já nechci říct, buďme prostě pragmatičtí, to taky říkat nechci, ale pojďme neřešit, jestli jsme věřící nebo nevěřící. Důležité to je, ale pro vás, pro tady to naše povídání, to teď úplně důležité nebude. Tak pojďme si to takhle jako vyrespektovat vzájemně. Tak, Vánoce, je před námi, že takové to období klidu, míru, pokoje, kdy se všichni tak jako zastavíme, vyrovnáme se, sklidníme se, k tomu nám sněží, a když nesněží, tak nám svítí ty hvězdy na obloze, tak je to takové klidné, máte to taky tak? Úplně ne. Tak zkusme teďka ten schon, který před Vánocemi všichni máme, na chvilku na hodinu zhruba opustit a pojďme přemýšlet. To dnešní povídání se jmenuje Hvězda nad Betlémem, aneb co přivedlo mudrce. Ona ta hvězda nad Betlémem, přestože je dneska vlastně hodně dominantní, na těch Betlémech se vyskytuje, když se na ten Betlém podíváte, který tady máme, je to jeden z třešťských Betlémů, tak trošku jako upravený, tak ta hvězda je tam obrovská. Přesto přeze všechno, když budeme pátrat v příběhu, v Bibli budeme pátrat, v příběhu o tom, jak se Ježíš narodil nebo jak se měl narodit, tak o té hvězdě se tam zase až tak moc nedočtete. Ve skutečnosti v Bibli na hvězdu narazíte pouze ve 2 ze 4 evangelií. Je to ve svatém Matoušovi a ve svatém Lukášovi. Ta evangelia, to jsou takové 4 pojetí toho, jak se Ježíš narodil, každý se na to dívá trošičku jinak, nejenom jak se narodil, ale jaký byl jeho život. Každý se na to dívá trošičku jinak.
Svatý Lukáš se o hvězdě zmiňuje, ale jenom velice okrajově a vůbec pro něj není nějak důležitá. V tom evangeliu svatého Lukáše ji můžeme chápat, že ta hvězda je pouze jenom nějakým mýtem. Je to pouze symbol, symbolem prostě jenom nějaké znamení, je to možná jako nějaká metafora. Klidně to můžeme vypustit. My se budeme zabývat evangeliem svatého Matouše. To pro nás dneska bude, to nás tady celou hodinu bude provázet a toho se teď naučíme nazpaměť. Svatý Matouš pravděpodobně, nebo ten autor toho evangelia, toho textu, tak nebyl očitým svědkem té události. Přijmeme teď ten fakt, že ta událost se stala. Takže řekněme, že nebyl tehdy osobně přítomen. Ty záznamy jsou starší, ale ne nějak jako zásadně starší. Ony pocházejí, odhaduje se, že vznikly někdy v roce 80 až 90 našeho letopočtu. To znamená, dejme tomu zhruba 100 let poté, co se tenhle ten příběh odehrál. Takže to už je, jo, klidně si sedněte samozřejmě, to není vůbec v pohodě nic, to je to úplně v pohodě. Já myslím, že už ty rezervace stejně nepřijdou. Takže ten příběh je zaznamenán až o 100 let později, to znamená, je hodně zprostředkovaný. Není to očividné svědectví autentické. Jo. Tenhle příběh zřejmě znáte. Je to 16 veršů z 2. kapitoly svatého Matouše. A já se omlouvám, ale já vám to přečtu. Je to dlouhý, ale bude to důležitý. Budeme se k tomu textu vracet. Takže 16 veršů 2. kapitoly svatého Matouše. Když se narodil Ježíš v judském Betlémě za dnů krále Heroda, hle, mudrci se od východu objevili v Jeruzalémě a ptali se, kde je ten právě narozený král Židů. Viděli jsme na východě jeho hvězdu a přišli jsme se mu poklonit. Když to uslyšel Herodes, znepokojil se a s ním celý Jeruzalém. Svolal proto všechny velekněze a zákonníky lidu a vyptal se jich, kde se má Mesiáš narodit. Oni mu odpověděli v judském Betlémě, neboť tak je psáno u proroka. A ty, Betléme, v zemi judské, zdaleka nejsi nejmenší mezi knížaty judskými, neboť z tebe vyjde vévoda, který bude pastýřem mého lidu Izraele. Tedy Herodes tajně povolal mudrce a podrobně se jich vyptal na čas, kdy se hvězda ukázala. Potom je poslal do Betléma a řekl, jděte a pátrejte důkladně po tom dítěti a jakmile je naleznete, oznamte mi, abych se mu i já šel poklonit. Oni krále vyslechli a dali se na cestu a hle, hvězda, kterou viděli na východě, šla před nimi, až se zastavila nad místem, kde bylo to dítě. Když spatřili hvězdu, zaradovali se velkou radostí. Vešli do domu a uviděli dítě s Marií, jeho matkou, padli na zem, klanili se mu a obětovali mu přinesené dary. Zlato, kadidlo a mirhu. Potom na pokyn ve snu, aby se nevraceli k Herodovi, jinudy odcestovali do své země. Když odešli, hle, anděl Hospodinův se ukázal Josefovi ve snu a řekl, vstaň, vezmi dítě i jeho matku, uprchni do Egypta a buď tam, dokud ti neřeknu, neboť Herodes bude hledat dítě, aby je zahubil. On tedy vstal, vzal v noci dítě i jeho matku a odešli do Egypta. A byli tam až do smrti Herodovi. Tak se splnilo, co řekl Pán ústy proroka. Z Egypta jsem povolal svého syna. Když Herodes poznal, že ho mudrci oklámali, rozlítil se a dal povraždit všechny chlapce v Betlémě a v celém okolí ve stáří 2 let podle času, který vyzvěděl od mudrců. Tak, já jsem to se snažil přečíst co nejrychleji. Tak to je celý ten příběh. Je to poměrně známé, je to o tom, že tedy narodí se Ježíš, spasitel, v místě, kterému vládne krutý král, přicházejí 3 mudrci, v dobré víře se ptají krále, kde to dítě je, on jim říká, aha, tak ten by mě mohl ohrozit, tak až ho najdete, tak mi přijďte říct, kde je, a já se mu taky půjdu poklonit, byla to past, ale naštěstí teda se stal ten zázrak Josefovi, nebo oni odešli jinudy a Josefovi se zjevil anděl a řekl mu, ať teda radši odejdou. Dobře to dopadlo, s výjimkou teda povražděných chlapců do věku 2 let, protože to bylo teda řešení, které Heroda napadlo v té době. Tak ten příběh je samozřejmě, lze se na něj dívat různě. My si samozřejmě můžeme říct, že to je příběh, který je jenom jakýmsi výkladem toho, nebo jeden takovým typickým příkladem toho, s čím je Bible úplně plná. Je tam spousta přirovnání, metafor, je tam spousta příběhů, které, když budeme vykládat doslovně, tak nedávají smysl. Oni začnou dávat smysl až v nějakém kontextu. Takže si klidně můžeme říct to, a všechno to uzavřít tím, že hvězda je zde chápána pouze jenom jako jakýsi symbol, jenom jakýsi znamení
Klidně by tam mohlo být napsáno anděl. A tím to můžeme ukončit. Jo, děkuji vám za to, že jste přišli. Prostě zázrak. Ano, můžeme to tak říct a je to zcela naprosto validní a jako klidně to s tím můžeme ukončit. To aster totiž, které se v tom textu objevuje, aster znamená, my si to dneska spojíme s hvězdou jako s astronomickým objektem, s kosmickým objektem, je to prostě nějaký objekt, kde se děje termonukleární fúze, slučují se jádra vodíku na helium, přitom se uvolňuje energie, svítí to, vydává to teplo. Tohle oni tím nemysleli. Oni tím aster mysleli cokoliv nebeského, cokoliv, co je na obloze. To, že je to na obloze, tak to zase souvisí s nějakou kosmologií, která má nějaké tehdy vznikající kořeny. To je taková ta geometrie dobra a zla, dobro je nahoře, zlo je dole. On to má i kosmologický model, který to nějak jako odráží, protože peklo bylo umístěno do prostředka země, tak logicky nebe muselo být protikladem, tak bylo nahoře. Byla to sféra stálic, kam bylo umístěno v téhleté kosmologii nebe. Takže cokoliv nebeského. A zde bychom se klidně mohli smířit s tím, že je to opravdu anděl nebo prostě zázrak. Tečka, konec. Pokud se s tím nesmíříme a budeme teda rýpaví, já jsem astronom, tak budeme teda rýpaví astronomové, tak zkusíme hledat. Nejčastěji se na těch betlémech objevuje kometa. Neobjevuje se tam hvězda, ale kometa. Což je divný, protože v tom příběhu se o kometě nemluví. Mluví se tam výhradně o hvězdě. Ta hvězda je vždycky hvězda. Vždycky. Nikdy ne kometa. Je to divný, protože komety v minulosti napříč různými kulturami přinášely vždycky zlo. Ono je to celkem logické, protože oni se objevovaly nahodile. Nikdo nevěděl, kdy se ta kometa, to nevíme ani dodnes. Častokrát se nám na obloze objeví, nebo astronomové objeví velkými teleskopy kometu a ona za 2 týdny se rozjasní a je krásná, velká, jasná. Takže dodnes jsou jako dost nepředpovídatelné. Dokonce i dneska je hodně těžké předpovídat vývoj jasnosti komet. I když už víme, že tam je, tak stejně nevíme úplně přesně, jaká ta jasnost bude. Takže nám dělají tak trošičku vrásky jako na čele. No, tehdy v minulosti, a to tehdy teďka neznamená, že ve středověku, tam, kde to bylo jako dominantní, ale v takové té dávné minulosti, dejme tomu na počátku našeho letopočtu, tak to bylo spojováno vždy s nějakými katastrofami. Vždy ta kometa, která se objevila, nepřinášela nic dobrého. Lidi mají rádi věci, kterým jako nějak jako rozumí a který se dějou podle toho, jak si přejí nebo jak to umí číst. Tu kometu, výskyt komety, oni předpovědět nedokázali. Když už se objevila, tak měla různé ohony. A nikdo nevěděl, co ty ohony, jako proč jsou právě takové, jaké jsou. My dneska víme, že to je prostě tím, jak je tam rozložená hmota a tak. Ale tenkrát to nikdo nevěděl. To znamená, komety historicky vždycky přinášely zlo, přinášely něco špatného. Ať už tady vidíte na různých rytinách, ty jsou teda, dejme tomu, to je, myslím, nějaká ze 4. století, tahle je novověká, relativně už 1857. Komety vždycky přinášely něco špatného. Dokonce existují i tabulky, které k různým kometám přiřazují různé katastrofy, nebo naopak různé katastrofy přiřazují různým kometám, nebo jim je dávají jako za příčinu. Ale najednou by ta kometa měla znamenat příchod Mesiáše, vykupitele. Ono to nedává moc smysl. Když nad tím budete přemýšlet a budete hledat v historii a budete zjišťovat, kdy poprvé se nad Betlémem kometa objevila, tak zjistíte takovou jednu zajímavou věc. Zřejmě vůbec poprvé se kometa nad Betlémem objevila tady na téhleté fresce, která pochází z roku 1304. Jejím autorem je poměrně známý malíř Giotto di Bondone, který v padovské kapli Skrovegny namaloval, že tam je strašně moc jako různých fresek a jedna z nich je právě ta freska Klanění, kdy ti 3 králové, říkáme jim zatím stále králové, přicházejí a přinášejí dary právě narozenému Ježíšovi. Zde poprvé není na obloze nad Betlémem namalovaná hvězda, ale je tam kometa. Proč to tak je, nevíme, myslíme si, ale že to má nějakou souvislost s kometou, kterou později pan Edmund Halley
u ní objevil periodicitu a je to kometa, která vlastně byla poprvé popsána, takže se pohybuje po nějaké elipse. To znamená, že to je jedno těleso, které se k nám po nějaké době vrací. To jsou tělesa, která letají sluneční soustavou po poměrně výstředné dráze, takže se jednou za několik desítek, možná několik stovek, někdy 1000 let i déle, se k nám vrací. Halleyova kometa tehdy ještě nebyla známá, ale to těleso, které později bylo identifikováno jako Halleyova kometa, kolem Země prolétávalo v roce 1301 a bylo tehdy pozorovatelné. Ta freska tehdy už se připravovala, byla dokončena v roce 1304. Je dost pravděpodobné, že Giotto di Bondone jako progresivní umělec tady tuhlenstu Halleyvovu kometu si vzal jako uměleckou licenci a možná ji tam namaloval jako provokaci, nebo možná ji tam namaloval jako takovou, no prostě jenom jako uměleckou licenci. Nemusíme to možná ani se pokoušet nějak číst, ale možná ji tam prostě z nějakého takového důvodu namaloval. Takže dost možná tou první kometou, která se objevila nad Betlémem, je umělecká licence a zřejmě je motivovaná Halleyovou kometou. To znamená, s historií to vůbec nesouvisí. Pojďme se domluvit, že komety v tuhle chviličku opustíme. Interpretace skrze Halleyovou kometu je zřejmě, nebo s jakoukoliv jinou kometu, je zřejmě nepravděpodobná. Ti lidé tehdy, i kdyby tam nějaká kometa byla, jakože teď nedávno se objevila nějaká nová studie, která teda říká, že opravdu byla nějaká kometa v roce -5 pozorovatelná, tak tímhle způsobem by zcela jistě nepřemýšleli. Zřejmě by tímhle způsobem nepřemýšleli. Druhá varianta je supernova. A tohle má ještě takovou jako tenhle příběh má takovou jako zvláštní odbočku. Ono to totiž začíná v roce 1604 a víme přesně kdy. Stalo se tak 10. října. Tehdy se na obloze objevila supernova. Došlo k výbuchu hvězdy. Hvězdy, když se dostanou na konec svého života, tak umírají různě. Některé ty větší z nich umírají tak, že když jim dojde palivo, tak ty hvězdy se nafouknou, pak explodují a ta exploze je prostě strašně intenzivní záblesk. Takže dojde k rozjasnění té hvězdy, takže ta hvězda klidně se najednou, přestože předtím ještě nebyla viditelná okem vůbec, tak najednou se může rozjasnit tak, že je vidět třeba i na denní obloze nějakou dobu. To se stalo v roce 1604. My tady tuhletu supernovu spojujeme z nějakého důvodu s Johannem Keplerem. No tak ten důvod je samozřejmě v tom, že on ji popsal, on ji psal, tak proto ji říkáme Keplerova supernova, ale je to taková jako velká zkratka. Samozřejmě neviděl jenom Kepler, nebo neobjevil jí Kepler, tehdy ji objevilo spousta lidí na obloze, mohlo pozorovat. Ta supernova jako sama o sobě vlastně není až zase tak jako úplně zvlášť, nebo tak jako často používané vysvětlení. Dokonce ani ten Kepler sám na tohle to nevěřil, protože on si byl velmi dobře vědom toho, že výbuch supernovy je nepředvídatelný. To znamená, nebyl jakoby úplně příznivcem tady téhleté hypotézy, zřejmě. Nicméně, jestli si všimnete jedné věci, tak tohle je situace z roku 1604. Je to mapa, tady je souhvězdí Hadonoše a ta supernova vybuchla zde. Velmi blízko u ní se nacházela ale planeta Jupiter a planeta Saturn, a ještě planeta Mars, které byly hodně blízko u sebe. Tady vznikla v roce 1604 a později vznikla taková jako zvláštní interpretace. Došlo tady k tomu, že se jako vznikla taková jako myšlenka, že když se sejde Jupiter a Saturn, tak to znamená, tak se mezi nima objeví nová hvězda. Dojde tam prostě k rozjasnění na krátkou dobu jasné hvězdy. Že prostě to jejich setkání způsobí, že se mezi nima rozjasní hvězda. Ti lidé tehdy ještě úplně nedobře znali ten současný kosmický model nebo tu nebeskou mechaniku, ale vůbec jim to nevadilo. Oni velice dobře dokázali předpovídat pohyby planet. Jo, to uměli, přestože mysleli, že to obíhá všechno jinak, ale přesto to dokázali počítat celkem spolehlivě. Tak oni dokázali počítat, i když se to stalo v minulosti, tak periodita výskytu tady toho setkání je zhruba nějakých 805 let. Teď záleží na tom, jak se na to díváte, co do toho a jak počítáte. Takže se dopočítali k tomu, že setkání tady těch dvou planet, Jupiteru a Saturnu, se odehrálo i v roce 6 před naším letopočtem. To znamená blízko počátku našeho letopočtu. To znamená, že v téhleté době, kdy se tam sešel Jupiter a Saturn, tak se tam také mohla objevit jasná hvězda, nečekaně. Jo, oni nevěděli, že to je supernova, prostě se tam rozjasnila na chviličku hvězda, která tam jako chvíli svítila, pak zhasla.
Takže možná právě to by mohla být ta betlémská hvězda. Vadí nám to, že to bylo v roce 6 před naším letopočtem? No nevadí, protože ten rok 0 byl stanovený teď, já nevím, někdy v 5. 6. století plus minus, nechytejte mě za slovo, mám pocit, že je to spojováno se jménem nějakého opata římského Dionysia Exiga, nebo tak nějak. A jako ví se, že tam došlo k nějakým numerickým chybám, takže ten rok 0 prostě s narozením Ježíše zcela jistě nekoresponduje. Jo? Takže rok 6 před naším letopočtem zase tak velký problém není. Je to blízko té doby. Když se podíváme na tu situaci v roce 6 před naším letopočtem, tak opravdu, ono to není moc vidět, omlouvám se, tak opravdu došlo k velice zvláštní situaci. Jupiter a Saturn se sešli na obloze, to znamená, se promítali hodně blízko k sobě, poprvé 27. května v souhvězdí Ryb, pak se rozešli. 6. října roku 6 před naším letopočtem se znovu sešli, pak se znovu rozešli a 1. prosince roku 6 před naším letopočtem se znovu sešli a opět v souhvězdí Ryb. Takže Jupiter a Saturn se 3krát rozejdou a sejdou, rozejdou a sejdou, rozejdou a sejdou v souhvězdí Ryb. Pro nás, pro astronomy je to fantastický, to je statisticky strašně vzácná věc. To je jako super. Navíc Jupiter, že jo, královská hvězda, Saturn, židovská hvězda se jí říkalo. Schází se židovská a královská hvězda. V souhvězdí Ryb, které by mají tu křesťanskou tradici taky jako takovou nějak jako zakořeněnou, že jo? No tak to je jasný, to je ono. A to je ten problém, až potom. Přesně tak. Tohle všechno, co my si říkáme, taky až někde ze středověku a dál. Takže tohleto jako není ono. Tohle je tradice, kterou jsme si vytvořili, ale až později. Lidem před počátkem našeho letopočtu by tahle ta interpretace jako vůbec zajímavá nepřišla. Nebo jako takhle by si to určitě nespojili. Židovská a královská hvězda to vzniklo až jako výrazně později. Takže takhle jednoduchý to není. Statisticky vzácný to bylo. Ale přemýšleli ty lidi takhle? Přišla jim ta konjunkce jako zajímavá, když budeme hledat v historii? Jako řešili konjunkce? Tak jako my? Vydrželo to 2000 let, nebo více než 2000 let? Nebylo to tak. Tahle ta interpretace je, a teď si trošku střílím do nohy a všem kolegům astronomům se omlouvám, nejčastější. Nejčastěji říkáme, že betlémská hvězda byla tato trojitá konjunkce Jupiteru a Saturnu. Ale to říkáme s naším současným nastavením. My si dneska myslíme, že by to mohlo být jako zajímavý, hezký, krásný, rádi bychom se na to s dalekohledama dívali. Fakt jako ty planety vedle sebe takhle blízko, to by bylo pěkný. A jsou to jasný tělesa, které se sejdou, určitě to bylo krásně vidět tenkrát. Ale ty lidi takhle nepřemýšleli. Oni prostě měli hlavu nastavenou úplně jinak. Je extrémně nepravděpodobné, že by tohleto někdo tehdy považoval za jev, který by byl tak významný a znamenal něco jako ve smyslu totálního přelomu, změny paradigmatu. Prostě přichází Mesiáš, přichází ten, který nás přišel zachránit. Se prostě sešly dvě hvězdičky vedle sebe. Není to tak. Nebo zřejmě to tak není, ne, proboha. Buďme korektní, zřejmě to tak není. Samozřejmě, jak je to na začátku jsem vám říkal, že to nezjistíme. Takže tato interpretace, kterou častokrát používáme, berme prosím vás s rezervou. Zkusme si o tom přemýšlet dál. Pojďme řešit historický kontext. Pojďme se na tu situaci, která se tam tehdy mohla odehrát, podívat. A teď nejenom očima teda astronoma současného, ale pojďme se podívat i trošku do historie. Já mám trošku handicap v tom, že nejsem historik, takže výstup mimo kontext by mohl být nekomfortní pro mě. Ale zkusme to. Tohle to je nápis, který se objevil ve filmu Život Briana. Znáte ho? Někdo viděl jste ho? Monty Pythoni. Britská taková naprosto nesmyslná skupina, který vyrábí jaký skeče, něco jako Česká soda to bývalo. Akorát, že trošičku jinak. Je to prostě parodie. Tak tady tyhle Britové natočili několik filmů, jeden z nich se jmenuje Život Briana a je to příběh o chlapci, který měl tu smůlu, že se v Betlémě narodil ve stejný den jako Ježíš. Je to parodie, je to jako fakt jako legrační, ale ono to velice pěkně, ten film vystihuje tu situaci, která se na tom Blízkém východě tenkrát plus minus mohla odehrávat. Tady ten nápis je něco jako, dřív bývaly takové ty nápisy Ivane, jdi domů, nebo Ami go home, tak tady to je Římani, jděte domů.
jo, což je vlastně jako nejvýstižnější, asi možná pro tu situaci. Když se podíváme na to evangelium, podívejme se prosím vás na verše 2.5 a 2.6. Za prvé, proč mluvíme právě o tomhletom místě? Proč se to odehrálo v té Judeji? Proč se to odehrálo v Betlémě? Napadlo vás to někdy? Asi ne, že jo? Je to taková blbá otázka, omlouvám se za ní. Taková ta představa cimrmanovská, možná kterou máme všichni v hlavě, jo? Že teď ty mudrci, já to řeknu samozřejmě trošku jako s nadsázkou, teďka sedí doma, louskají voříšky, mají nohy na stole, koukají se z okna a teď říkají, ty brďo, hvězda, to je ono, jdeme, pojď, jdeme. Seberou se 3 a jdou, vyrazí. A teďka jdou za tou hvězdou. Teď, tady. Dítě. Jo, Betlém, kde jsme? Betlémě, aha, jo. To je blbost, že jo. To je takový jako cimrmanovský pohled na věc. Proč právě Betlém? Proč se to odehrává v Betlémě? Přesně tak. Bylo to proroctví. A to je strašně totiž důležité tohleto. Málo si to uvědomuje. On je to tam napsaný, ale je to strašně důležité. Ono to tak bylo napsáno v proroctví. Když tu Bibli budete číst celou, tak před tím novým zákonem je tlustá část, starý zákon, který je plný proroctví. Ta politická situace na tom Blízkém východě tehdy byla vlastně úplně stejně komplikovaná, jako je dneska, akorát asi jinak. A nevím, jestli se v tom dá úplně dobře zorientovat, v tom, jak se kdy tam co měnilo, ale byla tam velmi složitá politická situace. Tehdy lidé ale samozřejmě to neřešili raketama, tak jak se to řeší dneska, ale řešili to tak, že samozřejmě se báli, podřizovali, ale taky bojovali, ale jako jinak. A to, k čemu se upínali, tak byla možná i tak trošku mystika. Ale asi trošku jiná, než takovou, jakou máme my dnes. Takže byli lidé, kteří byli hodně významní, byli to, dejme tomu, proroci, jim říkejme, kteří vytvářeli proroctví, říkali příběhy, ať už to četli jako z různých zdrojů, jak na ně přicházeli, těžko říct, ale ti proroci byli velmi vážení, takže říkali, jednou, až bude prostě velký problém, až ten problém dosáhne nějakého rozměru velkého, tak přijde ten, který nás zachrání. Takže tady máme například 2 proroctví. Ono je to napsáno i v tom evangeliu svatého Matouše. Oni mu odpověděli, v judském Betlémě, neboť tak je psáno, překlep, ano, tak je psáno u proroka. A ty, Betléme, v zemi judské, zdaleka nejsi nejmenší mezi knížaty judskými, neboť z tebe vyjde vévoda, který bude pastýřem mého lidu. To vychází ze starších kapitol, které jsou v Bibli. Micháš, kapitola 5, verše 1 až 5, o tomhle tom píše, že právě v Betlémě, tam předvídá, že v Betlémě to bude, kde se narodí ten, který všechny zachrání. A stejně tak i věštec Balám říká, že právě tady to bude ten, který bude, že odsud vyjde ten, který ten Izrael zachrání. Jo, když se podíváte tady na tu mapku, tak vidíte, že ta politická situace tam byla velmi, velmi složitá, ale za chvilku se k tomu ještě dostaneme. To znamená, ten Betlém byl určen proroctvím. To je to, z čeho se to vlastně všechno odvíjí. Takže na začátku byl někdo, kdo řekl, bude to v Betlémě. Proč právě v Betlémě? Už bychom museli asi analyzovat zase tady tyhle ty texty. Tak teď se smířme s tím, že existuje starozákonní, asi bychom na to nepřišli, že existuje starozákonní proroctví, který říká, že jednou tak se to stane v Betlémě. Je to něco, jako my máme blaňský rytíře. Jo? Až jednou národu bude nejhůř, tak ze Blaníku vyjede armáda rytířů, kteří nás zachrání. Jo, proč právě Blaník? No, protože to je prostě pověst. Tak to bylo proroctví. Teď to nechci jako srovnávat, jo, ale jenom abychom si rozuměli. Ten historický kontext je docela takový složitý. Jenom v rychlosti si zhrňme vlastně ty nejdůležitější body, které by pro nás, pro to naše pátrání mohly být zásadní. Ten Blízký východ, jo, tak dodneska je to velice politicky složitý prostředí a nejinak tomu bylo v minulosti.
Došlo tam k římské anexi. To znamená, Římané, to římské imperium, jak se rozrůstalo, tak se rozrostlo až sem. Bylo to vlastně velmi důležité, protože právě tudy takhle bylo možné se z Evropy dostat do Afriky, do Egypta suchou nohou, aniž byste museli překonávat Středozemní moře, tak to takhle šlo obět. Takže tohleto území kolem Mrtvého moře bylo velmi důležité a strategické pro tu tehdy rozrůstající se pro to impérium římské. Takže ti Římané vtrhli do Judeji a snažili se ji obsadit. Samozřejmě ten obyčejný lid, který tam tehdy byl, tak s tou anexí nesouhlasí. Římané jsou tyrani, takže přišli ty, kteří nás tady přepadli, napadli, obsadili nás. Takže my teďka, abychom se z toho dostali ven, tak potřebujeme toho, který nás vykoupí. Potřebujeme toho Mesiáše. Jo? A teď se obracíme na to proroctví starozákonní, kde teda se o tom Mesiáši píše. A teď teda, jako kdyby bychom teď čekali na blanické, nebo teď, někdy bychom čekali na blanické rytíře. Zajímavý je ještě jedna věc, vlastně ještě východně odsud bylo takzvané Partské království, bylo východně od Judeji a právě ti Partové se obávali té expanze Říma na Blízký východ, takže napadli Sýrii a společně s Židy usilovali o vlastně svržení těch Římanů. Římany zde reprezentoval Herodes Veliký, což byla historická osobnost, král, který zde opravdu vládnul a byl velmi krutý. Na počátku, při té první anexi, došlo k tomu, že ten Herodes tam začal vládnout, ale ty různé odbojové skupiny, mimochodem tady jednu z nich takovou máme, to je právě taková ta skupinka z toho života Briana, je to prostě skupina odbojářů, takových, kteří se snaží ty Římany jako svrhnout, tak byli docela úspěšní a on se obával o svůj život. Takže uprchl do Egypta, zde mu poskytla azyl Kleopatra, pomohla mu vrátit se zpátky do Říma. On zde v roce 40 před naším letopočtem byl jmenován králem Judeji Markem Aureliem. Marcus Aurelius Heroda Velikého jmenoval králem Judeji a s legiemi, se spoustou vojáků ho vyslal do té Judeji, kde oni to opravdu obsadili a vládli velmi tvrdou rukou. Ovládli Judeu a ta nenávist vůči Herodovi samozřejmě jako eskalovala stále dál a dál. Byly tam různé otevřené konflikty, ale i spousta takových těch jakoby odbojářských akcí. Tady je v tom, abychom si to představili, v tom filmu Život Briana je to velice pěkně jako napsané. Jo? Oni se tam jako domlouvají, jak by teda ty Římany, co by jim mohli udělat, jak by je mohli svrhnout. A teďka tam mají takové jako tajné setkání, ty z té skupiny a teďka říkají, a co nám dali Římani? Co s nima? Tady nás obsadili. Co nám přinesli Římani? Vybudovali cesty. No dobře, tak cesty, no. A co nám dali jinýho než cesty? Vybudovali kanalizaci a vodovod. No dobře, cesty, kanalizaci. Školství, no dobře, cesty, kanalizaci, školství. Vlastně ukázalo se, že ti Římané tam přinesli obrovský ekonomický rozvoj. Jo, jak už to tak bývá. Jo, nastolili tam prostě tvrdou rukou, tam vládli, ale ta země jako ekonomicky rostla. Jo. A co nakonec? Tak dobře, zdravotnictví, péči, cesty, hygiena a infrastruktura a tak dále. A co jiného? Přinesli nám mír. Jo, protože oni tam že byli všude ti vojáci, tak nikdo si moc netroufal, tak tam a k čertu smír. No, dobře. Takže tahle situace byla tímhletím způsobem komplikovaná. A tady právě odsud prochází to, že ten chudý, prostý lid, ti lidé, co obývali Judeu, tak právě se upínali k tomu proroctví a očekávali příchod Mesiáše. Tak. Mimochodem to byli lidé, kteří na tu mystiku moc nebyli. Ti obyvatelé Judeji, ti Židé, tak ti nebyli zas tak jako moc ezoteričtí. Oni Židé nejsou dodnes, to, co se prostě prakticky vylučuje. Takže, nebo tyhle ty kultury prostě, to do toho prostě nezapadá, žádnou astrologii ani nic takového nepraktikovali. Takže to proroctví pro ně bylo možná i tak trošku jako nečitelné. Tak, tohle přeskočíme. My víme, že Herodes Veliký existoval, žil, je to historická osobnost. Divný je, že zemřel v roce 4 před naším letopočtem, zřejmě. Narodil se v roce 74 před naším letopočtem, ale podle všeho zemřel v roce 4 před naším letopočtem. Proč si to myslíme? Myslíme si to proto, že existuje záznam o tom, že Herodes zemřel po zatmění a byl pohřben před svátkem Pesach.
Jo, tak to je nějaká historická skutečnost, která dejme tomu, že je ověřená. Když budeme v minulosti hledat, kdy se tohleto stalo, aby nějaké zatmění rozumně předcházelo svátku Pesach, židovskému svátku, tak nacházíme v roce 4 před naším letopočtem tuhle situaci, protože v noci z 12. na 13. března nastává zatmění měsíce a svátek Pesach připadá na 11. dubna. Takže to by tak nějak plus minus mohlo odpovídat. Takže od tohle je odvozený termín Herodovy smrti. Takže zřejmě zemřel 4 roky před nulou. Jo, takže už víme, že teda Dionysius Exigus, který stanovil nulu v kontextu s narozením Ježíše, se teda jako netrefil. On to odvozoval teda nějak právě od těch Keplerových konjunkcí. Dobře, takže Herodes existoval. A my víme, že se ten příběh odehrává za dnu krále Heroda. Jo. Ve verši 7 se píše, když přijdou ti mudrci, tak Herodes se jich podrobně vyptává na čas, kdy se hvězda ukázala. A nakonec nechává povraždit chlapce do věku 2 let podle času, který vyzvěděl od mudrců. Takže ještě jednu takovou představu, kterou často máme v hlavě, si vyvraťme. My máme dneska Vánoce 24. prosince, což mimochodem ten datum vznikl až jako taky relativně nedávno, kdy katolická církev se snažila zřejmě nějak jako potlačit takové ty pohanské svátky kolem slunovratu, tak aby to přebyli něčím lepším, tak dejme tomu, že to mohly být Vánoce, takže tenhle datum jako vznikl až později. A 3 králové jsou v lednu, jo, takže 2 týdny vlastně, dejme tomu 2 týdny po Vánocích. To znamená, že ty mudrci přicházejí ke 2týdennímu dítěti zhruba. No, to je taky jako datum, který je dovytvořený. On nechal povraždit chlapce do věku 2 let. No ono to místo, odkud by ti mudrci mohli vyjít, nebo ti 3 králové, jak jim říkáme, mohli vyjít od toho Jeruzaléma nebo od Betléma, tak je docela vzdálené. A úplně klidně ta cesta mohla trvat několik měsíců, možná let, třeba 2 roky. Proč by tady byly 2letý děti? Když si uděláme časovou osu, dejme tomu, že tady máme současnost, tady máme rok 0, tady umírá Herodes. Nechává zavraždit chlapce ve věku 2 let. To znamená, že my se posouváme teda do roku -6. Tak to by nám s tou konjunkcí docela sedělo. Takže ještě možná předpokládejme, že pro jistotu, že Herodes teda po tom hrůzném činu vraždění nevinátek hned nezemřel. Tak ještě si tam mu dejme nějakou rezervu, že do smrti mu už něco trvalo. To znamená, raději hledejme ještě někde kousíček dřív. To znamená, že narození Ježíše by se mohlo odehrávat někde mezi rokem -7 až -5. Možná si to zúžíme, protože zcela jistě si tam nechal nějakou rezervu. Takže v tomhletom období bychom mohli pátrat, abychom to tedy měli v kontextu s evangeliem svatého Matouše, to znamená vraždění nevinátek. Možná zajímavý je i přemýšlet nad tím, kdo jsou to ti 3 králové. My tady i na těch našich betlemech, tam na tom velkém je máme, pak se, když budete chtít s nima vyfotíte, děti se tady s nima fotily pravidelně. Pardon. Proč jsou to 3 králové? A proč jim říkáme Kašpar, Melichar a Baltazar? To tady nikde není napsaný. Tady se píše o mudrcích. Proč jim říkáme králové? Oni to nebyli králové, zcela jistě, vycházíme-li z toho evangelia. Tady je totiž jedna taková zkratka, která vznikla zřejmě později. Byla to takové motto: východ ctí mudrce, ctí mágy jako krále. Protože v originále, třeba v angličtině, je napsáno magos, jako mágové. Takže to, že my tomu říkáme česky 3 králové, nebo tady u nás v Evropě tomu říkáme králové, je velká zkratka. Takže o králích jako panovnících určitě nemluvme. Byli to mudrci. Tak teď už pojďme si domluvit, že tomu nebudeme říkat králové. Byli to nějací 3 mudrci. Mudrci. Jestli byli 3, proč jsou 3? Protože donesli, tady někde napsaný, donesli kadidlo, zlato a mirhu. Takový 3 z hlediska hodnoty srovnatelný dary. Tak asi každý nesl 1, možná. Ale nevíme, že byli 3. My víme, že jejich profese bylo něco jako mudrci nebo mágové, nikoliv králové.
A jediné, co víme, je, že pocházejí z východu. To je tam napsané, že přišli z východu. Ale nic víc nevíme. Myslíme si, že byli 3, ale to si jen tak jako interpretujeme, ale vůbec to není důležitý. A ty jména jsme si vymysleli až později. Ty vůbec v Bibli nikde se nevyskytujou. No, takže mágové. Co to je mágové? Když se přesuneme na počátek našeho letopočtu, tak kdo byl mág? Čím se zabýval takový mág? Co měl napsaný v pracovní náplni u svého zaměstnavatele? Byli to vykladači snů, znamení, poradci králů, možná astrologie. No, to s tím hodně souvisí. Astrologie. Malý problém. V Judeji žili Židé, kteří astrologii nepraktikovali. Ti Římani, kteří tam přišli, ty měli úplně jako jiný tradice. Prostě ale ti Židé tu astrologii nepraktikovali. Kde poblíž se astrologie praktikovala ve velkém? V oblasti, my tomu říkáme Mezopotámie, v Chaldeji, nad severozápadně od Perského zálivu, což je teda mimochodem východně od toho Betléma, od toho Jeruzaléma. Takže je dost možné, že pokud to byli mágové, tak by měli přijít tady odsud, protože tady se ta astrologie hodně praktikovala. Tady se praktikovaly takové taky to, co bychom dneska nazvali okultismem. Tady odsud pocházeli právě ti, kteří četli ve znameních a vyráběli horoskopy a podobně. Takže to byli možná astrologové, vykladači snů, vykladači znamení. No, co ta hvězda na východě? To je takový divný. Ještě jednou se na to podívejme. Mudrci se od východu objevili v Jeruzalémě. Viděli jsme na východě jeho hvězdu. Hvězda, kterou viděli na východě. Oni přišli z východu. A přišli, protože na východě viděli hvězdu. Šli za hvězdou, která byla na východě. Oni asi šli blbě, protože oni šli na západ. Když se na to podíváte, tak Evropa, Afrika, Středozemní moře, tady teda je ten Blízký východ, ještě si to můžeme zvětšit. Jo, tady teda máme to pobřeží, tady je Mrtvé moře. Jo, tady máme hranici Mrtvého moře, tady je Jeruzalém a jižně pod tím je tady Betlém. To není moc vidět, ale tady jižní předměstí Jeruzaléma je Betlém. No ale oni přišli někde od východu, to znamená, oni museli přijít tady odsud sem. Že oni museli jít na západ. Ale hvězda, která byla na východě, by je dovedla na druhou stranu. To je divný. Takže ten příběh je divný, prostě tak je to nějaká metafora. Pojďme to uzavřít tím, že to je metafora. A nebo se ještě můžeme kouknout ne do ekumenického překladu Bible, to je ten text, který je pro nás dneska srozumitelný, ten, který byl přeložený tak, aby my jsme mu rozuměli. Pojďme se podívat, jak ta Bible byla napsaná třeba předtím. Třeba do takové Bible kralické ještě se můžeme podívat, když chceme zůstat tady u nás. Ten verš 2.1 a 2.2 by totiž zněl, nebo v originále, i tu Bibli si dneska můžete koupit. Klidně jde koupit si výtisk Bible kralické a fakt to tam takhle je napsané. Když se narodil Ježíš v Betlémě Judově za dnů Herodesa krále, aj mudrci od východu slunce vypravili se do Jeruzaléma, škouce, kde je ten narozený král židovský, nebo viděli jsme hvězdu jeho na východě slunce a vypravili jsme se, abychom se klaněli jemu. A ten verš 2.9. Oni vyslyše krále jeli a aj, hvězda, kterou už byli viděli na východu slunce, předcházela je, až i přišedši stála nad, kdež bylo děťátko. Čte se to hrozně, ale je tam něco jinak. Všimli jste si toho? Tam není na východě jako na světové straně. Tam je na východě slunce. Hraje to roli? Hraje to roli. Když se přesuneme do té oblasti Mezopotámie a budeme přemýšlet teda o tom, nebo budeme zkoumat, jakou astrologii oni tam jako praktikovali, a ti chaldejští, tak ona tam bylo něco, čemu my potom říkáme třeba helenistická astrologie, což je soubor nějakých myšlenek, nějakých úvah, který vychází zase z nějakých předpokladů. My samozřejmě jako astronomové dneska se nám ježí vlastně na hlavě hrůzou, když to budeme říkat, ale ti lidé o tom takhle přemýšleli. Teď současnou astronomii nechme být, ta není důležitá. Zdá se. Nás bude zajímat ta historická astrologie. To, že tam je napsáno při východu slunce nebo na východu slunce, dost možná znamená, že šlo o jev,
nebo událost, která souvisí s východem slunce. Což je důležité, protože právě ta astrologie, která byla praktikována tehdy a tam, velmi zásadním způsobem pracuje s takzvanými heliakickými východy. Střih. Je to tak, že existuje rozdíl mezi slunečním a hvězdným dnem. Jeden den má 24 hodin, to je to, co my máme. Ale nesouvisí to, nebo je tam maličká odchylka mezi tím, jak vychází slunce, nebo jak se země otáčí vůči slunci, a mezi tím, jak vycházejí hvězdy. Protože ta země ještě vždycky se musí dootočit ještě kousíček dál, než popoletne vesmírem. Teď se tím nebudeme trápit. To znamená, je tam zhruba 4minutový rozdíl. V praxi to znamená, že když budete stát na jednom stejném místě, podíváte se, uvidíte, hvězda se za támhletou anténou nachází přesně ve 22:00, tak druhý den se za tou anténou se za tím místem bude nacházet o 4 minuty dřív. Další den o další 4 minuty dřív. Takže je tam rozdíl mezi slunečním a hvězdným dnem. Prostě ty hvězdy vycházejí o 4 minuty dřív, zhruba o 4 minuty dřív každý den. A vy budete zkoumat, kdy je možné tu hvězdu, jakoukoliv hvězdu, vidět vůbec poprvé v cyklu, to znamená vůbec poprvé před východem slunce. A ten den, kdy je možné hvězdu pozorovat vůbec poprvé před východem slunce, tomu se říká takzvaný heliakický východ, kdy se vlastně vůbec poprvé ta daná hvězda objeví, tak to bylo pro tu astrologii extrémně důležité. Ono to bylo důležité i historicky. Například v Egyptě se podle tady těch heliakických východů Sýria stanovovaly, nebo podle toho se odvozovaly období záplav, kdy se rozvodňoval Nil. Podle hvězdy Spika se tady někde v Perzii nebo tady někde na tom Blízkém východě, například podle heliakických východů Spiky, hvězda ze souhvězdí Pany, se odvozovalo období sklizně. Takže ty heliakické východy byly pro ty kultury velmi důležité. A tady najednou se v té Bibli píše o něčem, co velice nápadně připomíná, nebo co jako přímo ukazuje na ty heliakické východy. Takže je to takové znamení, že možná opravdu by mohlo jít o tu helenistickou astrologii. Dejme tomu, že betlémská hvězda by vlastně mohla být tedy jitřní hvězdou. Tady je potom jako nějaký souhrn těch východisek astrologických, tím se nemusíme úplně trápit, že to vynoření, že ta hvězda se poprvé vynoří, tak to je vlastně znovu zrození ze spalujícího žáru slunce, názornost smrti a znovu zrození nové síly, že to těleso, když vystupuje, takže sílí a tak dále. Prostě bylo to důležité. V té astrologické interpretaci ty heliakické východy byly velice důležité. No. A už se nám to trošku jako rozmlžuje, jo? Otázka, jestli pořád ještě mluvíme o hvězdě teda. Ještě na jednu věc se podívejte, jo? Když tam v tom evangeliu je to napsáno, když uslyšel Herodes o tom, že ti 3 králové nebo ti 3 mágové přicházejí a hledají narozeného Mesiáše, když o tom uslyšel, znepokojil se. Nechal si je zavolat a vyptal se jich, kde se má Mesiáš narodit, takže tomu poradili jeho poradci. Oni mu říkají, že v judském Betlémě, nebo tak je psáno u proroka. A podrobně se jich vyptal na čas, kdy se hvězda ukázala. Znamená to teda, že Herodes o té hvězdě nevěděl, ani ti jeho poradci o té hvězdě neviděli? Kdyby to byla ta trojitá konjunkce, to bylo jasný jako blázen. To oni by asi viděli. Takže on si ptal, tady něco povídá o nějaký hvězdě, jako nevíte, co to za hvězdu? Asi ta hvězda, která tamhle svítí na obloze. A což tam žádná nesvítila. Zrovna. Nebo žádná mimořádná. Narazíme tady na tohle z toho chlapíka. Richard Molnar, americký astronom, historik, spisovatel a houslař. Chlapík mnoha profesí. Pár takových lidí existuje. Je to člověk, který vystudoval astrofyziku a zároveň historii, což je úplně super kombinace. A jemu to přišlo takový jako hodně divný. A tak začal pátrat v historickém kontextu a došel k tomu, že je potřeba se na to, nebo je dost možná zajímavé dívat se na to v nějakém širším kontextu. Judea, proč ten Betlém? No, protože ono stejně tak jako podle toho, kdy se narodíte, tak jste narozeni v nějakém znamení. Ta myšlenka je taková, že se slunce promítá do nějakého znamení, nikoliv souhvězdí, to jsou jako různé věci. Tak
Takže když jste třeba, já nevím, blíženec, jako jsem já, tak byste měli mít povahu blížence, to znamená takový ty rozdvojené osobnosti, já nevím, co mají být ještě blíženci. Když jste lev, tak máte být takový ty panovační, silní, potřebujete obdivovat, a já nevím, jak je to dál. Tehdy z Ptolemaiovského Almagestu, což byla vlastně takový to první pojednání, který nějak jako souviselo se snahou nebo ne první asi, ale jedno z těch prvních pojednání, které souviselo se snahou nastolení nějakého kosmologického modelu, tak vyplývalo i to, že různá území měla přiřazená různá znamení. Měla podle toho různou symboliku. Ta Judea měla berana. Beran mimochodem se nachází i na mincích, které v té době byly raženy. Mimochodem tady je z pozdější doby i beran, který se ohlíží za hvězdou. Jo? Mimochodem. Pochází to teda z toho Terabibla. A i ten Ptolemaios vlastně měl nebo kladl velký důraz na heliakické jevy. Nebudem do té historie tady úplně zabředávat, nicméně ten Molnár říká, že vlastně možná hledáme úplně špatně, že hledáme jevy, které jsou jako vizuálně efektivní, jo? Že nám něco fakt jako září, tak nějak to spojujeme, ale že to je vlastně úplně špatně. Že možná by to mohlo být daleko složitější. V téhle souvislosti se začal zabývat právě tu helenistickou astrologií a začal hledat v období před počátkem letopočtu cokoliv, co by lidé tehdy a tam mohli považovat za zajímavé a důležité. No, ale narazil na pár zajímavých věcí. Narazil například na to, že 20. března roku 6 před naším letopočtem došlo k zákrytu Jupiteru měsícem. To ale nebylo nějak jako zajímavý, to je prakticky neviditelný, on se to navíc odehrálo ještě velmi blízko u slunce, to znamená, nebylo to ani pozorovatelný. Nicméně mohl to být jakoby symbol toho, že se bude něco dít. Důležité je, že ti mágové na oblohu nekoukali, oni jenom počítali. Jo, počítali horoskopy třeba. Oni velice dobře věděli, kde se ty planety nachází, ale nepotřebovali vidět, jim to nepřišlo zajímavé, jako přijde nám, ale oni prostě jim stačilo jenom, že si počítají, jak se pohybujou. Takže o tom, že Jupiter bude zakryt měsícem, že prostě se jako schová za měsíc na chvilku, tak oni věděli, zcela jistě. To spočítat šlo. Že to nebylo vidět, to asi už nebylo tak důležité. 17. dubna, to znamená krátce na to, ani ne měsíc na to, došlo k dalšímu zákrytu Jupitera měsícem a to se odehrávalo v souhvězdí Berana. 17. dubna roku 6 před naším letopočtem, to znamená ve stejný den navíc, Jupiter vycházel heliakicky, to znamená v tom roce byl poprvé pozorovatelný ráno těsně před východem slunce a promítal se do souhvězdí Berana. Tohle to byly 3 indicie, které právě to Molnara směrovaly tady na tohleto období a sledoval zejména ten 17. duben. Teď se dívejte na jednu zajímavou věc. A hle, já jsem tady před chvílí dělal takovou jako scénku cimrmanovskou. A hle, hvězda, kterou viděli na východě, šla před nimi, až se zastavila nad místem, kde bylo to dítě. Když se podíváme do Bible kralické, tak tam je napsáno: Oni vyslyše krále jeli a aj, hvězda, kterou už byli viděli na východu slunce, předcházela je, až i přišedši stála nad, kdež bylo děťátko. Nad, to stála nad, v originále, napsáno v latině epanon, znamená to něco jako nad něčím, to znamená, tady by to znamenalo teda nad tím dítětem, ale ne jako vertikálně nad ním, ale prostě na obloze. Stálo na obloze. Jo, ne v zenitu, ale na obloze se zastavilo. Hvězda je předcházela a zastavila se. Hvězda je předcházela a zastavila se. Astronomům možná svítá. Tady máme situaci, je to jen pro ilustraci, je to Země a Mars, ale funguje to taky u Jupiteru, u Saturnu. Země obíhá kolem Slunce po elipsách. Stejně tak jako všechny ostatní planety. Ty vnitřní nás nezajímají. Nás teď budou zajímat ty, které jsou od Slunce dál než je Země. Podle Keplerových zákonů, čím je planeta blíž ke Slunci, tím rychleji obíhá. To znamená, Země obíhá rychleji než Mars a obíhá rychleji než Jupiter a obíhá rychleji než Saturn.
Když se ze Země budete dívat každou noc na planetu, například tady je to Mars, ale stejně tak to může být Jupiter, tady je to napsáno jenom pro ilustraci, tak vlastně ji vidíte na jednom místě, druhou noci vidíte na jiném místě, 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 na jiném místě. To znamená, ta planeta se vůči hvězdnému pozadí, který je pořád stejný, ty hvězdy jsou o poznání dál, promítá stále na jiné místo. Tady v tomhletom kritickém okamžiku dochází k tomu, že ta Země tu planetu, která je vnější, to znamená je dál od Slunce, začne předbíhat. A dokonce tak, že ji předlétne, to znamená, zatímco na začátku se díváme dopředu, tak záhy za třetinu roku, za pár měsíců se díváme, za půl roku se díváme zpátky. Zatímco Země ulítne ten velký oblouk, ta planeta, která je dál, ulítne jenom kratší oblouk. Takže ty planety na obloze vůči hvězdnému pozadí opisují takzvané smyčky. Jo, když budete fotit oblohu, každý den budete fotit oblohu, stejnou část oblohy, pak to překryjete tak, aby ty hvězdy byly stále na stejném místě, tak ta planeta se mezi nimi bude exponovat tak, jakože se posouvá. Posouvá se tímhletím způsobem, vytváří takovéhle kličky. To, že to jde nahoru a dolů, tak je dano jako nějakým rozdílem úhlu, pod kterými se na to díváme, nebo rozdílem úhlu oběžných rovin. Takže ta planeta jede, pak se zastaví, jede zpátky, pak se zastaví a jede na druhou stranu. My dnes říkáme, že tohleto, ten směr doleva, směr na východ, je takzvaný dopřední pohyb a naopak tady ten pohyb směrem na západ, tak tomu my dneska říkáme retrográdní neboli zpětný pohyb. Ale v minulosti to bylo naopak. V minulosti tohleto byl zpětný pohyb a tohleto byl dopřední pohyb. Takže tady hvězda šla dopředu, nebo planeta šla dopředu, tady se zastavila a šla zpátky. Šla dopředu, zastavila se a šla zpátky. Hvězda je předcházela a zastavila se. Co se dělo s Jupiterem? Tak, Molnár zjistil, že 17. dubna roku 6 před naším letopočtem dochází k heliakickému východu Jupitera a zákrytu Měsíce. Potom 20. června Jupiter vystupuje z Berana na chvilku, vstupuje do Býka. 23. srpna roku 6 před naším letopočtem Jupiter se zastaví, asi týden nemění svoji polohu, ale teď sledujte, 30. srpna roku 6 před naším letopočtem se Jupiter začíná pohybovat směrem na západ, takže jde napřed, jde před nimi. 19. prosince roku 6 před naším letopočtem se Jupiter zastaví na obloze a asi týden nemění svoji polohu a zůstává ve znamení Berana. 26. prosince roku 6 už to končí, Jupiter se opět vrací k východu a směruje teda dobově zpět a začátkem roku 5 našeho letopočtu Jupiter znamení Berana opouští. Když se na tu situaci podíváte, tak to vypadalo takhle. Podle Richarda Molnára, toho amerického astronoma a historika, tohle je situace 7. dubna roku 6 před naším letopočtem a dost možná právě tohle by mohla být betlemská hvězda. Tady je postavení, tady se jezdí Berana, tady jsou ryby, tady je Býk, tady je Slunce, Jupiter, Měsíc, Saturn, Venuše, Mars, Merkur. A teď, když uděláte horoskop tady pro tady tohle postavení podle pravidel, která používali zcela prokazatelně astrologové, mágové, vykladači snů, kteří obývali tu Mezopotámii dnešní, tak vlastně zjistíte, že vám vyjde naprosto fantastický horoskop. Vyjde vám horoskop, já to teďka nebudu číst, asi nebudu to tady zdržovat, ale prostě kde všechny elementy jsou naprosto podle té astrologie naprosto fenomenálně poskládaný. Všechny ty planety, tak třeba například Slunce, Jupiter i Saturn jsou v trigonu Berana, v astrologii nesmírně významný souběh tří vládců, Jupiter i Saturn, vycházejí před Slunce, chrání, astrologicky získávají královskou ochranu. Mars a Merkur je doprovází, Měsíc zde slouží jako ochrana Berana, Venuše je ve svém trigonu, ať už to znamená cokoliv, další pozitivní potenciál královského horoskopu a tak dále. Navíc se to všechno odehrává v souhvězdí Berana, tehdy ještě ve znamení i Berana. Beran je místo v Judeji. Judea je místo, které je předpovězeno proroctvím, že odsud má vzejít ten Mesiáš. A je to doba, kde je extrémně složitá politická situace. Ty lidi tam trpí a čekají na záchranu. Čekáte na záchranu, máte proroctví, že
za nějakých okolností vzejde, se zrodí Mesiáš. A navíc máte horoskop, který přesně tady s tím vaším místem souvisí. A je to horoskop, který podle těch pravidel naprosto přesně odpovídá situaci, ve které by se měl zrodit Mesiáš. Když byste hledali podobný horoskop, jakože ten Molnár se tím zabýval, tak už ho nenajdete. Takováhle situace se už nezopakovala. Ještě v kontextu s tou historií. Podobná situace nastala 4. dubna roku 54 našeho letopočtu. Nicméně tehdy ten Mars tam tak nějak jako ujel, ony ty planety, že ta kosmická mechanika je docela komplikovaná. Takže Mars z toho ujel, sklouzl do Raka, což by tehdejší ti astrologové zřejmě vyložili, jako že se, ano, má taky zrodit král, ale král, který záhy o svůj trůn přijde, což je pro Mesiáše nevhodný. Takže je to naprosto unikátní horoskop, který vychází na 17. dubna roku 6 před naším letopočtem, nebo před Kristem. Dost možná to znamená, že to je právě den, kdy se narodil Ježíš Kristus. A nebo taky ne. Nebo je to prostě jenom souhra okolností a my v tom ten příběh strašně moc chceme vidět. V každém případě já bych vás chtěl na závěr toho našeho dnešního setkání motivovat k jedné věci. My jako astronomové k tomu jako tendujeme docela dost. Snažíme se vykládat věci skrze jeden úhel pohledu, kterýmu strašně moc věříme, což jako tak je. A určitě to funguje ve chvíli, kdy se budete ptát na to, je tahle ta kometa, která se k nám blíží, nebo tahle ta planetka, která se k nám blíží, pro nás nebezpečná? No tak ano, pak je to astronom, kdo má odpovědět na to, jestli ano nebo ne. Ale když budete hledat betlémskou hvězdu, tak astronom k tomu má určitě co říct, ale asi by bylo dobrý ten pohled trošku jako rozšířit. Takový ten multioborový pohled na věc není vůbec k zahození. Bohužel průnik astronomie a historie není vždycky tak častý. Spousta astronomů takových, jako je, i historiků, který tendují k astronomii, je. Ale oproti tomu většinovému trendu, nebo většinovému takovému úzusu, uspořádání, je to pořád jenom strašně malý zlomek. Takže možná zkusme, pokud se věnujeme historii, nepromítat naše současné postoje, poznatky a názory do minulosti. Dopouštíme se tím dost těžkých anachronismů. Zkusme přemýšlet tak, jak by přemýšleli lidé tehdy a tam, což není vždycky jednoduché, protože tomu moc nerozumíme. A naše poznatky o minulosti jsou vždycky zkreslené tou minulostí, která ji následovala. Takže temný středověk je docela hodně, nebo naše představy o temném středověku jsou docela hodně zkreslené rozšafným novověkem, protože tehdy bylo každá éra, která přichází, tak vždycky tu, kterou nahrazuje, tak jako má tendenci trošičku schodit, ať už víc nebo míň, ať už záměrně nebo nezáměrně. Takže pokud my se o středověku dozvídáme z novověkých spisů, pak si můžeme být zcela jistí, že tam dochází k nějakému zkreslení. A zcela jistě je tomu tak i tady. Takže jestli byla betlémská hvězda kometa, konjunkce, supernova, anebo možná jenom horoskop, zcela jistě nevíme a asi to nikdy nezjistíme. Buďme v každém případě, prosím vás, opatrní v tom, že ve vzdělání závěrů asi málo kdo si stoupne před lidi a řekne, betlémská hvězda byla trojitá konjunkce, víme to zcela jistě. Pokud tohle někdo bude říkat, tak to úplně nespolíhejte. Vždycky je tam asi potřeba taková ta korektnost, která je právě pro vědu důležitá. Mohlo by to tak být, s nějakou pravděpodobností by to tak mohlo být, nebo by to tak být nemuselo. Ten pohled, ten příběh, který jsme si tady teďka vyprávěli, je zajímavý. Je tam spousta souvislostí. Myslím si, že zásadní v tom je právě to evangelium, které nám napovídá, nebo které v sobě skrývá strašně moc náznaků. Možná by nám pomohlo, kdybychom lépe rozuměli Bibli. Kdo ví. Děkuji, že jste přišli. Přeju vám krásný Vánoce. Snad bude svítit nějaká betlémská hvězda i tady nad námi, nad její hlavou. A budeme se těšit opět na nějaké další setkání tady u nás v muzeu nebo kdekoliv jinde. Díky a dobrý večer. Děkuji. Samozřejmě, jestli si chcete povídat, tak můžeme. Jestli máte nějakou
Nechci říct dotaz, možná připomínku k losu. Tak, já jsem se chtěl zeptat, nebo spíš podotknout těm kometám. Mě totiž jako jednak, první věc je, že jestli tam je psáno Aster, jo, a já neumím řecky, že jo, já jako nevím, co přesně to všechno může znamenat. A vycházíme vždycky z překladu Bible, že jo, protože řecky, já nevím, jako jestli někdo z nás umí natolik, aby rozuměl přesně tomu, co se tou starořečtinou tam psalo, ale tak jako, i kdyby jestli je tam psáno Aster a je to jakákoliv věc, která se děje na obloze, tak by to kometa klidně být asi mohla. Ale co mi jako nehraje je to, že jakoukoliv kometu, kterou jsem kdy viděl, tak to rozhodně nebylo něco, co by jako na té obloze nějak zářilo a mělo a nějak to tam dominovalo. A to jsem se chtěl zeptat, jestli jako jsou takové situace, kdy ta kometa opravdu je vidět tak, jak ji známe, no prostě z fotografií nebo z obrázků, protože ono se vždycky říká, kometa je vidět pouhým okem, no dobře, no, to je vidět, ale to je proto, že tam ta hvězdička, která tam svítí, zrovna nemá být, a když o tom vím, tak vím, že to není jako teda hvězda, je to kometa a druhý den bude jinde, ale jako abych to tam opravdu viděl s tím ohonem a to tak to jako, to nevím. I ty komety, které byly vidět okem, tak vždycky byly vidět tak jako dost mizerně. Tak na to je výborný poznatek nebo postřeh, děkuji za něj. Jo, je to tak, že v novinách si často, já to vím odzadu, v novinách si častokrát přečteme tiskovou zprávu významných českých astronomů, kteří píší fantastická kometa, nejlépe pozorovatelná za posledních x let. A pak je to taky ten mrzáček na hraně viditelnosti, že jak říkáte, když člověk ví, že to tam je, tak tam tu hvězdičku rozmrženou jako vidí, což pro astronomii je super. Jako jo, je to fantastický, my jsme jako rádi, ale normální člověk si klepe na hlavu a říká si, jste blázni, ne? Nic není. Tak to je drtivá většina komet. Tu a tam se stane, že některá z těch komet je fakt jako pěkná, třeba Hale-Boppova kometa, to byl rok, já nevím, 99, nebo tak někdy přelom 90. let a nového tisíciletí, tak ta byla jasná, já si pamatuju jako dítě, tak to bylo možná ještě díl, nevím, kdy to bylo, tak nějak 6, 7, 8, tak to byla fakt jako kometa přes půl oblohy, jo, já si pamatuju, že ráno jsem stával, díval se na ní. Ale ty jsou fakt jako vzácné. A navíc se o nich v těch historických pramenech ví. Takže ty jsou celkem dobře popsaný, protože ty lidi se jich báli a popisovali. Takže tu a tam se jako staly. Ale jako určitě to nebylo nějak jako časté. A jako z téhle doby o žádné takovéhle velké komotě žádné zprávy nejsou. Teď se právě objevilo, že nějaká kometa byla asi viditelná, ale bude to tady ten případ, jo, že to nebylo určitě nějaká 4., 5. magnituda, jo, což... Jo, teď třeba byla kometa, o které se psalo, kometa Lemon, tak ta byla hezky vidět, my jsme ji tady pozorovali, z hlavy jsme ji pozorovali s dalekohledem, ale jako pouhým okem to úplně není. Když víte, že tam je, máte dobrý zrak, tak třeba si ji všimnete, ale musíte vědět, kam se díváte a co tam hledáte. Tak, pokud nemáme další dotazy, já vám ještě jednou moc děkuji za to, že jste přišli a budeme se těšit opět někdy na viděnou.